já žádný nemám. Jsem měl 5 a 5. No ty ne, ale Vamp má. Vamp teďka dostal jeho rančík. 47? Mhm. Jo, to tady tuhle prohru. Já dostanu 20, vole, uvidíš to. Nejnižší je 25, co kdo má, takže... No tak 25, vole. Protože všecko jsem prohrál, ještě jsem nic nevyhrál, vole. Je vlastně dva, já jsem na sebe hrdý, já jsem vyhrál 8 z těch usazovacích. Počkej, dva jsem vyhrál, dva. No, já jsem vyhrál 5, že jo, a tady jsem letím jsem prohrál. A kolik musí být 10? Jo. Co, 10, no, jako v CSku, než dostaneš 10, rank. Takový, vole, toto. Ripoff, vole. Ripoff CSka. Já mám umazaný braille. Co s braillema? Mám je umazaný. Ty máš braille? Ano. To hraješ na té virtuální realitě, nebo co? Martošu, to se mě ptáš každý dva měsíce, jestli mám braille. Kurva, tak vole, sorry, já beru drogy, vole. Droga, která se jmenuje život, viď? A já dělám si srandu, vole. To, jo, já si jako zakecávalo jen. To mě nějak vypadlo, no. Či na drogy bych v životě nešel. A když vidím ty lidi, co to s něma dělá, vole, tak... Jo, podívej se na Wolfa. Právě. A skurvená dýva, to zas bude problém tohle to. A ta ruská mrtka, a už je důla, dobrá. Ale dýva je dole překvapivě. Nebo aspoň její mech teda. Wow. I samotná dýva. Se musel střelit, vole. Má jí tracer, spučovala... bacha. Já si prdel chcipni už. Je ten payload. To je... What the fuck? Kurva můj aimer na hovno. Jo, můj taky. Ta ruská holka chce pušovat. Já že chce pusu! Ne, ne, Tracer. Jo, nice, chytla se do pasličky. Easy. Jako myška? Jo. Hele, hlavně vyžírejte metky, jo, ať je nedostanou nepřátela. Jo. Nechám si schválně ubírat, abych ho mohl sbírat. Já to občas tak ale dělám. Protože je lepší to vyžrat tý mateovi, než aby to dostali oni. Jako jsem právě asi udělal Vampovi teďka. Mhm. Jo, dobrý, zabili jste tu Zariu, co byla na tom payloadu. Au, Tracer, au. Dobrý, mrtvá. Diva. Mají farách, jo, takže bacha. Bacha na rakety, hlídejte si oblohu. Martoš, jaká je tvoje oblíbená obloha u jídla? Obloha? Mhm. Asi tak pod mrakem. No já si tak tyhle papriky, okurky, víš? Mě ta taková klasika. Jo, jo. Vampe, já jsem tě chtěl healnout, ale bylo příliš pozdě. Já nejsem náročný. Ta Tracer na mě skočila a pustila zásobník, no. Pustila mi žilou. Chcípni ty blondětá čupko, vole. To bude dobrý, Marty. Ještě, že ti to zapady neubírá HPčka, vole. Dobr... Ten se blbě počnu. A už shit. Máme tady ale heal, měli bychom to přežít. Tak, ale. No, a Farah. Ta Farah musí umřít, mám malinko! To je ono, jede! Para, oh ne, no ta, kurva, teď ne! Halo, Farah. No ona tam měla ten štítec, svině, tak jsem mi zabil aspoň Mercy. Zare je ale dole, Zare je dole. Jo, počkej, to byla Zarya, ne, Farah? Kurva, ona na mě nalepila, vole. Farah je ta, co lítá, Zarya je ta s růžovýma vlasama. Jo, mě to pak došlo, no. Ty to ještě pletu, ty jména. Já jim to pušuji, Farah jsem, je ne. Nahoře, bacha. Dobre. Surrender plus. I need to go on VC. Jdu po Mercy. Mercy dole! Něco jde po vás. Mercy je moje, děkuji. Něco jsem chytnul. Chřipku. Hylněte se. Jakou poletuchu jsem chytnul. A Farah jde vrchem. Dýva paráda. Uteč! Au. Zatracená Zarya a její zatracený štíty. Oh. Hele, bacha, teďka už mají ten spawn nalevo, jo? Tam, jak jsme my teďka.
Martoši, ty jsi na tom špatně. Jo no. Ty vole. Já jsem hodně špatně, jak mě chytla. Hm, už se nám posunul spawn point. Zase na Steamu, fuck me. Já vím, že behind me! Tyjo, tak on... Ona Tracer přilepí pulse bombu na Mercy a Mercy jde ke mně, aby mě vzala s ní. To je dobrý medic. To zareá, ale ty vole, dobrý letěl. Ten Junkrat vzadu potřebuje umřít. Dobrý? Počkej, postarám se o Zareu. Skvělý. Co? Revivuju, Zare, Zare je zpátky v akci, vampe. Já se si všimnu, neboj. Tak moje ulti na vyšlavní več, no. Ne, já jsem... To je ono, Tracer je ale dole. Ty vole, kolik jí zbylo životu? Musíme jít k tomu vozejku, musíme to bloknout. Už je o to moc daleko. Běžte, jenom si stoupněte k tomu, když to půjde. Ty vole, ona si dobila životy. Zarya si dobila životy. Sundejte tu fanách, dokud je ve vzduchu a nemůže se hýbat. Hej, ta Zarya má 5 životů a díky. Tu si dobí armor. Doražte tu Zaryu vzadu, ona má strašně málo. Já moc brzo, sakra. Nejhorší ultimátka mi je u života. Zarya, ale dole, vampe. Taky jsem mi trošku vyfejkoval, no, tu ultimátku, ty vole. Ty vole, nad váma, diva. Počká dolů. Je tady to, je tady paprsek, pojďte si do něj stoupnout a vyhýlovat se. No, diva, za náma. Je, za váma, no. Dostala pár hitů. Mercy down, mercy down, buďte agresivní. Trepnul jsem, jo. Ta diva je mrtvá? Jo. Paráda. Chytnul jsem Tracer. Skvělý. Co jsi jistil klasu? Junker. Aha, já jsem si říkal, že jsem tam neviděl tu pas. Úplně vzadu je za... Ne, para. Už se učím. Kurva, ona tam přežila, doštejku. Dobrý, parák je ale dole. Není, mají Mercy, revive. Tak, Tracer u vozíku, paráda. Mercy down. Zabiru Zaryu. Tak ne. Nebo jo? Ne. Ten Soldier je ale dobrý counter na tu Zarynu ultimátku. Jenom prostě do té gravitace hodíš. Zarya ultimátka chytne aj moje kolo. Tak. Ale hodíš potom do toho jenom prostě ten Soldierův paprsek. A oni tě v tom nedokážou střílet potom. Tu Mercy musíme sundat. Jde za mnou nahoru. Kdo? Mercy. Zarya je mrtvá. Jsem mrtvý, do piči. Ty jsi byl hore? Jo. 10 healthů jsi bylo. Jde, nevidím jí. Taky ne, někam utekl. Ale už bude dávno vyhýlována. Diva z vrchu, potřebuji pomoc. Du. Vampe, paprsek, hýluj se. Uteč, zazeď, vampe. Skočil jsem dolů, neboj. Dobrý. Víš, jak to je děsivý? Hej, to je neskutečně opekla, ta, jak to k tobě dojede, vole, ty nemáš nikde se zrovna. Ale máš strašně čas utíct. Jo, to jo. Protože to ale chtěli zmenšovat. Zarya, jenom paráda. Ten čas na útěk. Varia naproti, za těma dveřma, kudy projel ten payload, kde byl ten předchozí checkpoint. Couváme, držme. Do zvrchu. Jo, jenom ta Varia mě teda trápí. Odprsku se mu pryč do dveří. Skvělý. Je na druhé straně! Oh, mám tady Soldier. Dobrý. Mám ho. Easy. Zatím easy, ale mají to v overtime, takže jsem, víš, jak to občas chodí. Mercy, ale stihla oživit někoho. Je tam diva, sundejte ji, než si obnoví meka. Zabil jsem Zaryu. Super. Je to naše, pojďme, kurva. Skvělý. Jo, tohle byl pěkný, jo. Ale na to, jak se nedařilo na začátku, tak musím říct, že ta druhá fáze nebyla nejhorší. Jsme se rozehrávali, víš co. Dostali ale dva body, no, takže tři. Musíme dostat víc než oni. Potřebujeme to dostat na 3, no. Mhm, to znamená až do konce. Za každý checkpoint je bodík. Jo, tak ty si ho bereš, tak já si vezmu tím pádem. Já za tak chodím Tracera a za defense většinou Soldiera.
Já si zůstanu. No, já chodím tady si za defense Jokrata, no. Já vezmu Hanza. Já zůstanu u té Farah. Já vezmu sniper Hanza. Nemáme ale jo, máme tanka. Ta Zera bude dobrá spolu s bombou a s Martošovýma těma. Vlastně všechny naše ty, všechny naše ultimátky jdou dobře s tou její gravitací. A nepotřeba, máme Lucio. Máme Lucku? S růžovýma, ne, žlutýma vlasy, jaký on má skin? Základní. Jo, on má ten zlatý, on má ten zlatý. Základní? Ne. Jo, jo, půjdu... jasně, jenomže v tabulátoru se ukazuje základní furt. Já půjdu asi zhora. Martošu, já jsem rozbil hasičák, ty tady uhoříme. A tady zničil počítače za asi milion... Pojďte za mnou, pojďte za mnou, pojďte za mnou. Kde jsi? Najdi mě. Wow. Wow. Martošu, roztočíme technologie. To? Technologie. Větrné mlyny v přátelství, vole. Teď to vyjede z těch pantů, proletí to oknem. A team kill, a team kill, ne, vole. Rozbije nám to do šoku, a zabije to celý jejich tým ještě tady v setupu. Přesně. Taková cedula, vole. Ty šipy, jak se točí, ne na to. Tanky, jo, no. Ej, vole, teď bych pod tím nechtěl stát, jak se tam točí ty šipy. Vampé, vampé, co je tvoje oblíbená obloha? Jakým slova smyslu? Jídlo nebo obloha? Jídlo, jídlo, jídlo. Ty vole, tak to pak nevím. Já většinou sežeru hlavně ten oběd. Jo, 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 seš můj člověk, konečně někdo rozumnej. Moje oblíbená obloha, vole, smažák. Přesně, přesně, ale. Granolka. Oh, sakra, mají tam bastiona za Rainovým štítem, jo, bacha. Prosím tě, obluhu si to... Ty, kdo si ho v Česku může koupit, ty vole, to tady snad nikde nedávají, ty okynu. No to by se zdivil právě. Dávaj oblohu. On ti dávají menší porce, aby ti to zapsrali oblohou potom. Ty jsi nikdy nechodil na oběd nikam nebo co, vole? No hej, tak jako obrovský hamburger, k tomu ti asi oblohu nedaj. Tak tam je obloha přímo v tom, že jo, tam máš ten salát no, a tohle jasný, no. Hej, do prdele, oni tam mají totální hnízdo s tím Reinhardtem. Ale já jsem ti to říkal. Kdybych měl pulse bombu, tak to je jiná, no, ale jak si nemám. To chce Reapera dozadu. Za ně. To chce pulse bombu. Už je dole, Reinhard. Bastion je dole. A já si myslím, že slezl dolů, ne, že jo. Jo, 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 tak Bastion je mrtvý. Je tam Reinhard, ale to někam za váma dolů. Blbá pulse bomba. Je tady Tracera někoho oživila. Tracer oživila někoho. Bastiona. A myslíš kurva, Mercy? Mercy. Mám soldiera. Já potřebuji metku, ale. Je tam nahoře je... Videomaker tam je. Vinu já mám 11 životů. Dobaj dole, Marty. Sorry vám, já teď mluvím přes tebe, já jsem tady, tyho, nervózní. Klidu, klidu, klidu. Hlavně zničet tu ultimátku toho. Toho. Reinhardt je dole? Ale mají tam Junkreta nebo něco. Jo, je tam Junk. Trefil jsem, ty vole, tank. Bacha na toho Junka, jo? Junk je mrtvej, dostal jsem ho. Sakra! Někdo mi s tím pomohl. Mají tam Bastiona. Proč tak kunda, ale prostě nechci. Ty vole, oni tam nebyli zrovna, kurva. Aspoň jsem je postrčil. Hele, máte tady na vrchu Windowmaker. Já tady mám takový problém. Tam Windowmaker. To je takové opět jméno, ty vole. Reinhardt, ano tak! Tyjo, on ten Reinhardt na mě na jediného použil toho ultimátku. Vidím Bastiona, dostal jsem ho. Utíká. Bastion jinak má spod na kritikálku vzadu, takový modrý místečko. Já vím, no. Ne, on utíká. Já bych potřeboval medika. Já jdu zabít jejich medika, ale to ti asi nepomůže. Bastion, vjebaný. Bacha, Junkrat, pneumatika. Už není Bastion, musí se vyhýlovat. A kurva! A tak jsem se snažil ty pneumatice vyhnout. Vampe, jestli můžeš, hoď tam potom ten skener. Až uvidíš, že nás tam je víc. Říkám, až budeš moc, ale nehroj to, kamaráde. Jako já jsem spadnul z ty plošiny mezi čtyři lidi, jakože, no. Nemusíš spěchat, to zase tak nutný to není. Já tě rád označím, ale jako víš co, já jsem tam byl jak ve Vietnamu. Já to chápu, jenom říkám, kdyby se naskytla příležitost. Tak, ne. Oh, ty vole. Zkusím jim jít dozad.
Ty vole, tam se jich je všech pět, počte tam draka. Kurva, nice! Ono to vytrkalo. Nice. To je ono. To kill bombou, nebo? Yep. O, to prdala. Já pořád zapomínám, že ten Junkrat má martyrdom z CODčka. Martyr, co je tvůj oblíbený perk v CODčku? Bavíme se Modern Warfare až Black Ops. Double Tap. Mm-hmm. Double Tap a Straight of Hand, anebo Deep Impact. Jseš můj ale člověk. Co jsem úplně nenáviděl, vole, byl Martyrdom a Juggernaut skurvený, chápeš? Jseš můj člověk. Abys, vole, odstřelovačku, vole, zabil, vole, hráče, vole, na pět nábojů do hlavy, chápeš? Čum ten vyžer, jak mě vyžeral z těch draků. Ty jsi musel ale taky dostat nějaký eliminace za ty draky. Nedostal, ono to k tomu ještě nedoletělo. Tady to vypadalo, že jo, ale já jsem to poslal v ten moment, kdy jsi je odbouchl. Ono se to tam teprve vytvořilo, jak kdyby, víš co. Marty, co ty perky? Jako, jo, možná je to hit. Co? Co ty perky? Co s nima? Ty jsi to potom nedořek, jak jsme ti tady přerušili. Jo, že Juggernaut a Martyrdom nemám rád. Mm-hmm. Jakýže jogurt? Jogobela. Víš co, to po smrti z toho nepřítele vypadnou jahody. Tak nějak, no. Dáreček, vole. Gift for you! Wow, 47. Rejkám, heleme se! Dva zápasy jsem vyhrál, vole. Ještě dva zápasy a dostanu rank, vole, 5. Career high. Mám zpátky tu 60.